Kefi Geeks, Marjozo, vítám vás u dalšího videa. Máme tady tentokrát soutěž za 500 odběratelů, nebo giveaway. Za tuto jsou úžasnou M4, kterou byste teďka měli popravdě asi teoreticky vidět. Jedná se o lehce opotřebované M4 A4 Evil Damio se stickerkou. Děkuji Sniperovi za fotky, které provedl. A jak bude probíhat tato soutěž, takže v informacích o kanále máte odkaz na moji Steam group nebo Steam skupinu. Musíte v ní být přidaný, napíšete dolů komentář hashtag chci skin, nebo hashtag soutěž, dáme hashtag soutěž, jo? A potom budu nějak losovat, to všechno nahraju, jak budu losovat, jo? A prostě pak to pošlu, že jo, normálně tomu člověku, který vyhrál, normálně pošlu tadyhle ten skin na Steam, OK? Zbavuju se celkově svého inventáře do CSGO, takže jako řekl jsem si, že proč si nezasoutěžit, že jo? Takže určitě nezapomeňte, přidávejte si mě na Steam, odkaz na Steam group, opakuju, máte v popisku videa. A můžete se mě přidat i na Skype pro bližší informace nebo tak něco. Dole do komentářů napište hashtag soutěž, kdo chcete se zúčastnit, ať mám takový přehled. A uvidíme, kdo vyhraje. Zatím Kifikex, Marjozo, čest práci.